Ahoj, Vespolek, z Karantény vás zdraví VLCZ u mimořádného vydání novinek ze světa tanků, který se dneska bude věnovat pouze černému trhu a to poslední nabídce, která přišla dnes v 11 hodin a bude trvat do zítra do 11 hodin. A je to nabídka docela zvláštní, protože nikdo neví, co v ní vlastně bude mít. Oficiální zpráva na VG portálu bude dole pod videem připnutá, stejně jako. To, co se objevilo na Heat News, to, co jsem na dohromady, kde je stávající stav velice stručně popsaný. Jsou tu dva screeny, těch trošku méně úspěšných a toho, co jsme věděli už předtím. Jinak tady ten seznam tanků víceméně platí. A plus dostanete samozřejmě připnutý link na fórum, kde se můžete bavit, a případně přispívat, případně vidět, jak ostatním padají ty tanky, případně se radit s internetovými právníky, který vůbec samozřejmě nemají pravdu. Ale teď už tedy k věci. Půjdeme asi rovnou do hry. Ve hře máme pár takových zajímavých věcí v obchodě nahoře v Černý Havrni nebo v garáži přesto, si můžeme koupit přístupový klíč a to za 5000 goldů. Jeden na účet, na to pamatujte, je to docela dost peněz. E, já osobně jsem váhal, e, za svoje bych váhal asi víc, na druhou stranu mám od vás, od diváků spoustu goldíků z Vánoc, pro který nemám jiný využití, Taky je zrecykluju zase jenom pro vás, aby jsem vám ukázal, jak se celý ty věci mají. Tak, tady si můžete podívat na položky k tanku, který vám 1 jed, až 5, se ještě dostaneme, může vylosovat. Když sjedete dolů, tak je tady taková důležitá věc. Z té loterie jsou vyloučený vozidla, který už máte v garáži, a nebo který máte v seznamu na obnovení, který jste prodali, a můžete je obnovit zpátky za kredity. Takže, fígl, pokud chcete minimalizovat šanci, že vám padne nějaký šrot, tak co nejvíc se snažte zvětšit ty položky tady dole. Uh, což jde udělat uh, například tím, že v uh, nabídce jsou některé tanky za bony, nebo tak, takže můžete koupit za bony tanky, který opravdu nechcete z tohohle. Uh, to je první. Pak je tady popis, co a jak, docela stručná věc. A teď už tedy k tomu, jak to celý funguje, co je to za kulišárnu. Jaký tanky mám v garáži, jste viděli právě teď ve videu, takže teď si klikneme na ten prodej toho klíče, tak který děkuji vám, vám, vám divákům. Získali jsme klíč, potvrdíme a v tenhle okamžik už je ta smlouva nevratná. Znamená, že teď už od té smlouvy, jakmile tady na to kliknu, nemůžu odstoupit. Na to pamatujte, buďte si toho vědomí. A tady samozřejmě lákají na zlatého typa, ale mm, z těch dropů, který jsem viděl, bylo zlatých dropů fakt minimum. Tak, první nabídka, kolečkář. Pro mě absolutně nepřijatelná volba, protože kolečkáři do mý garáže prostě nesmí. Teď mě bude stát 900 000 kreditů na to, abych otevřel další možnost. Potvrdíme. No, a je tu uh, Tier 3, v podstatě šrot se sběratelskou cenou, kterou který, tank, který kdysi byl vzácný a dneska už nemá nějakou velkou hodnotu a stejně bych ho nehrál. Tak, jdeme dál. Dál mě to bude stát 1 150 000 kreditů. Tak, další možnost je Artina prémiová Tier 5. Pro mě absolutně nepřijatelná možnost mý garáže nesmí. Další možnost mě bude stát 1 400 000 kreditů. Tak, IS-6 v černé variantě je dnes v podstatě out of meta, naprosto zbytečný tank, který nenajde uplatnění v podstatě skoro nikde. Na těžký tank to dělo je tak mizerný, že neznám člověka, pro kterého by to byla topka. Uh, možná omezený matchmaking, ale to ten tank fakt nezachrání. No ale jdeme na poslední redol, to je cena 1 650 000 kreditů. No a máme tu tank s čistě sběratelskou hodnotou Panzerkaufwagen 5 4. No, tak. Tím jsme možnosti vyčerpali, a teď mi řekněte, co z toho si mám vybrat. Pokud si nevyberu nic, tak mi to automaticky po skončení akce vybere poslední zvolený vozidlo, což znamená tohle. A první možnost EBRK je pro mě nepřijatelný. Třetí možnost, Artina, je pro mě absolutně nepřijatelná, naprosto zbytečná věc. IS-6 je věc, která je dneska už, dá se říct, zbytečná. A druhá možnost, a pátá možnost, je věc, která asi nenojde moc uplatnění. No, nakonec, teda, z tohohle všeho. Vezmu tu pátou možnost, protože na tom půjdu aspoň dělat značky na dělo a je to německý vehikl. Takže prostě znouzecnost, ale ani jedna z těchto těch pěti nabídek mi nepřijde adekvátní na cenu, kterou bych běžně za ní obětoval. Takže vyzvedávám, protože není prostě jiná volba a potvrzuji, protože není prostě jiná volba. A vám teď budu přát, abyste dopadli lépe než já, pokud do toho půjdete, no a pokud do toho nepůjdete, tak třeba to, jak jsem dopadl pro vás, bude varováním. To je ode mě vážným přátelé pro dnešek vše. Mějte se krásně, rozmyslete si to lootboxování. Bohužel nikde totiž nejsou žádný procenta, jakou pravděpodobnost má který tank, že vám tam padne nebo nepadne, jak už má VG ve zvyku a například v Belgii s tím má poměrně velké problémy. A zatím pá